vítejte u tohoto videa, omlouvám se za špatnou kvalitu, jestli teda, no docela je, protože ona je tma a já mám rozsvíceno, takže tak. A toto video je jen a jen pro LPS Lailu a pro LPS Mikailu, protože my jsme se s Mikailou tak trochu na Hangoustu pohádali a aby nebyla smutná, tak natočím pro obě dvě video, ne jako nějak. Co to zase kecám, takže je to takový kratouličký video a pak ještě vy všichni, kdo LPS Lailu a LPS Mikailu neodebíráte a nesledujete a nelajkujete a nekomentujete, tak těm říkám, dejte jim odběr, podívejte se na jejich kanál, dejte jim like a komentář, mají super videa obě dvě, takže si myslím, že si to obě dvě zaslouží. Tak, obě dvě si to zaslouží, takže si myslím, že byste mohli je podpořit odběrem, lajkem a komentářem. Ale prosím vás, ne dislajkami a nějakými hnusnými komentáři, protože já se to dozvím. A když se to dozvím, tak vás budu dislajkovat taky. Protože já tyhle dvě youtuberky mám ráda. Upřímně mám ráda obě, ale Mikailu jsem začala sledovat dřív a tak odebírat dřív, ale pak jsem začala i LPS Lailu a dozvěděla jsem se, že LPS Laila a LPS Mikaila jsou obě nejlepší kámošky a takže jsou to dvě nejlepší kámošky. A v reálu jako obyčejně jsou to obě Slovenky a takže teda jsou to dvě nejlepší BFF. Kdo neví, co to znamená BFF, znamená to Best Friends Forever, nebo Best Forever Friends, no to je jedno. A prostě no takže odebírejte, lajkujte a dávejte hezký komenty, tak myslím, že můžeme jít na to, tak zatím ahoj. Jo, ale ona chtěla tu žlutou a já jsem chtěla tu modrou. No a co řekla? Ani si to neumíš prostě představit. Řekla tohle. Prosím, já bych chtěla tu modrou mašli. Mašli, tu modrou. Ach, ano. Jenže tady žádná modrá mašle není. Jste slepá, nebo co, teď je za váma? Nevidím tu žádnou mašli, ani tady, prostě nikde neviděl. Jste blbá nebo navedená? Je tady, uhněte, nebudu uhýbat. Uhněte tady tu mašli. No proč jste to neřekla dřív? Já jsem myslela nějakou oranžovou mašli, no tak tady máte a dejte mi 35 korun. Jako chápeš to? Já to teda vůbec, ale vůbec nechápu. Vůbec, fakt vůbec. Myslíš, že já to taky nechápu. Prosím, můžeš kousek, jasně. Kdy už otevřu? I am so sorry. Promiňte, teď jsem se učila angličtinu. Co mě zase rušíte, co potřebujete úkol, nebo co? Teď nemám čas, učím se ajinu. No, jdeme jen tak pokecat. Jasně, holky, pojďte samozřejmě dál. Jsem tlustá, jako prase. To teda si měla by si zhubnout. Máš to tu pěkný. Hlavně, ať jsem nevětrá, jasně.
takže snad se ti tohle video, loposo Mikejlo, loposo Lajlo, snad se vám toto video líbilo a zatím ahoj! A nezapomeňte je lajkovat, komentovat a odebírat! Upozorňuji, žádný hnusný dislikey, žádný hnusný komenty. Upozorňuju.